pohled na Rádio Patriot. V úterý předpolednem na Rádio Patriot. www.radiopatriot.cz. Krásný den všem. Dneska jsme zase vyjeli. Vyjeli jsme za jednou úžasnou bytostí, která se nachází u Mšena. Úžasná bytost je průvodkyní světem bylin. Je to člověk, který uznává matku přírodu, uznává koloroku. Je to autorka mnoha krásných knížek o bylinkách. A já mám radost, že nás přijala a přijala nás s možností u ní natáčet paní Monika Čechová-Golasowská. Paní Moniko, dobrý den. Dobrý den, vy jste krásně mluvila o mně až. Ale prosím vás, hele, komu čest, tomu čest. Tak a hnedka z Mosta do Prosta. Je to vlastně týden, je to pár dní, co nám proběhl slunovrat, následně úplněk v Kozorohu a následně svatoján, svátek svatého Jana. Samozřejmě tyto dny jsou spojeny s různými zvyky, s různými rituály. Ona nám ještě ta energie těchto tří velkých svátků doznívá. Řekněte nám, co se týče bylin, co se týče rituálu, co můžeme ještě dělat, dokud nám to teče. No, máte pravdu, pořád to doznívá a pořád ještě není pozdě, kdo třeba nestihl a je to takový teď ten zrychlený čas, kdy třeba ty maminky, které mají děti, tak všechno honili do té školy a podobně. A třeba na takové věci, jako že by si zašli na louku nebo někde k lesu nazbírat nějaké byliny, třeba i svatojánské postýlky s dětma, to je jako nádherný starý zvyk, na to třeba nebyl čas, tak teď by se mohli už sklidnit a už vlastně přivítat to plné léto, protože nám začíná červenec, doznívá červen, začíná červenec a mohli by třeba tvořit a přizvat k tomu i ty děti. To jako si myslím, že je veliký přínos třeba pro rodinu, když ty maminky nebo babičky nebo tetičky přivedou k těm bylinkám děti. Oni jsou tak otevřené a mají k tomu daleko jako hlubší a otevřenější smysl a nebojí se tolik, nemají tam ty takové ty háčky v hlavě, to je špatně, to je možná jedovaté, tady možná čural pejsek a tak dále. Děti jsou opravdu víc otevřené a líbí se mi ten přístup, proto i ráda třeba píšu právě knihy i pro děti. A takže by klidně mohli například udělat tu svatojánskou postýlku. To mě zajímá, o tom jsem ještě neslyšela. No, to je takový starý zvyk a to vlastně se chodilo v to období toho buď svatého Jana a sbírali se bylinky do košíčku vlastně v tom období, které vlastně to je, které dozrálo, takže se tam sbírají to, co najdou. Většinou to může být právě třeba divoká máta, nebo to může být, nevím, dobromysl. Tady ale to všude roste, já nevím, záleží asi i na lokalitě, kde kdo bydlí a kde mají jaké bylinky, protože každý kraj to má jinak. Jo. No takže třeba sbírají ty bylinky, které potkají po cestě a vlastně se to dá pod stůl, potom v ten den svatého Jana, nebo můžou si to třeba alternovat i teď. Dají si to pod stůl, přikryjí to bílou takovou plachetkou, nebo nějakým vyšvaným ubrouskem, nebo prostě povlečením jenom bílým. A vlastně ty děti jdou spát a maminka jim řekne, že uvidí, jestli vlastně ta postýlka pro toho svatého Jana, oni vlastně postýlají postýlku. Jo. Většinou se to dělá v takových těch kulatých ošatkách, nebo já mám takovou oválnou lísku, starou udělanou. A vlastně se na to dá pěkně ta dečka, nebo to povlečení, stačí třeba obyčejný povlečení jako z polštáře. Dá se to na to a ty děti jdou spát večer s tím, že to dají pod stůl a vlastně v noci k ním možná přijde ten svatý Jan v podobě toho miminka, toho děťátka a ta maminka by tam měla udělat důlek na té plachetce, jakože hlavičky, že tam spinkal a vlastně odměnou za to, že mu nachystali krásně vonavou postýlku svatojánskou, tak jim ten svatý Jan tam nechá nějakou odměnu, nějaký pamlsek nebo vlastně podobně je to jako třeba, když chodil svatý Mikuláš, že jim tam nějakou odměnu dál, nemusí to být nutně sladkost. Je to moc pěkný starý zvyk a vlastně se to vůbec jako už nedodržuje. Já o tom třeba ani nevěděla. Já o tom píšu i v té knižce a vlastně
vlastně ty bylinky, které ty maminky s dětmi nazbírají, se pak nasuší a mají tu jako kouzelnou svatojánskou moc a vlastně se ten čaj popí, kdy té rodině nebo i těm dětem a té rodině, kdy tam přijde nějaký třeba nějaká nemoc nebo chřipka nebo nějaké přitížení, anebo jim není jenom dobře, protože většinou ty bylinky směřují, že třeba je to ten černý bez, je tam ta lípa, může tam být třeba trochu kontryhel, a třeba i kontryhel má kyselinu salicylovou a má analgetické účinky, takže i sklidňující proti bolesti. Takže vlastně ty bylinky tohoto období jsou jako takové silné. A ono to není fakt žádná pověra, ta země opravdu vydává jako nejvíc té plodivé síly. A opravdu, i když by se to měřilo, i když já úplně na tady tyhle ty technokratické jako nějaké účinky, jako ověřené léčebné účinky moc nejsem, spíš jdu jako hodně pocitově, ale když se to změřilo, tak třeba v Třezalce je opravdu vysoký obsah hypericinu, což je látka, která je závislá právě na záření, na záření sluníčka, takže on to jakoby vytahuje, to je to červené barvivo. Takže některé byliny jsou jako úplně závislé na tom slunečním záření, na té teplé půdě, když chodíte nohama, vy cítíte bosýma nohama, jak ta země je teplá, jo? Že to prostě všecko dává, jako všechno žije plodivou sílou, je to ten růst, jsou to ty barvy, zvuky, slyšíte, jak příroda žije, no tak je to o té plodivé síle a ty bylinky mají opravdu jako velmi vysokou hodnotu a myslím si jako těch léčebných účinků, že to je opravdu od toho června, i když je to trošičku posunuté, nám začalo to jaro trošičku brzo a ten červenec je ještě jako úžasný čas na to, to bych se vůbec nebála. Já se chci zeptat, vlastně příští týden koncem o víkendu je už novoluní, to říká se, že se stahují síly do kořenů. Vlastně my jsme se tady spolu bavili, že tam jde o to, jak sbírat bylinky. Kdy má člověk sbírat bylinky? Takže Třezalku můžeme bez obav ještě teď pořád nakládat určitě, olej. Ano, když krásně tinkturu. Kvete. Ano, určitě. Takže nakládat olej, to je, vlastně mu se taky říká krev svatého Jana, protože je červený. A to je vlastně to je ta účinná látka, ten hypericin. A teď se vlastně objevila nedávno, já třeba hodně vycházím z pana Janči, to je náš moravský nebo slezský bylinář ze Slezska od nás a vlastně v těch jeho knížkách, které se pořád jako dají načítat, to ještě měla moje mamka, tak vlastně on říká, že nebo tam píše, že má právě tu účinnou látku hypericin a teprve nedávno, když už vlastně pan Janča nežil, objevili ještě hyperfolin, což je přírodně antibiotická látka u té třezalky, takže to je i přírodní antibiotikum, tak vlastně se ví, že to v tom létě je jako nejvíce vystupňované, ty její žlázy, které jsou vlastně nabité těma látkama. No a když se to vlastně pěkně maceruje v oleji a pořád musí být ten olej na sluníčku, to je důležité. Já to třeba nechávám i 2 měsíce celé léto. Vůbec s tím jako nic nedělám, maximálně to třeba sem tam protřepu, promluvím na to. No a pak to sleju a ten olej je naprosto jako léčivý, jako zásadní pro veškeré, třeba když jsou třeba nějaké spáleniny všeho druhu od oleje nebo i od sluníčka, ale nesmí zase jít na sluníčko. Je to taky na takové ty namožené svaly, jako stažené svaly stresového původu. Jo, když jsme furt stažení, když se třeba dlouho píše, jsou různé úpony stažené, třeba tady ty trapézy, ale i plotenky, no to je úplně úžasná věc, chodí tady i fyzioterapeuti. Takže je to vlastně ideální pro maséry. Je to ideální pro maséry a fyzioterapeuty. Já bych řekla, že jako je to nepostradatelná taková, jako, co by patřilo k jejich lékárničce. Stejně třeba i kostivalová masci, myslím, že by byla dobrá pro ně. A ještě bych k té Třezalce možná řekla to, že my víme, ona je fakt úžasná a lidi se jí bojí, protože bojí se jí, že řeknou, že má spousta kontraindikací, ale pokud nejí žádné léky, to je pozor pro ty lidi, co jí léky, pokud nejí léky, tak se opravdu nemusí bát, jo. Takhle naši předci užívali od pradávna a říkali, že to je bylina slunce, že je tolik nabitá sluncem, že vlastně věřili, že když přišla ten zimní slunovrat, ta zima, takže to sluníčko jim doplnila. V té době, kdy měli ty deprese, ty chmury nebo prostě nějaké období,
kdy prožívali nějaké třeba těžší období, kdy to sluníčko nebylo a to záření chybělo, tak si to doplňovali právě tou třezalkou. Říká se vlastně o ní, že vás vyvede ze tmy a ona je uznaná jako jediné přírodní antidepresivum, takže věřím, že mě třeba pomohla několikrát a homeopaté jí dávají jako homeopatikum. Takže věřím, že nejen, že prostě umí krásně srovnávat tu psychiku, naladit nás na takovou lepší náladu, nemá vedlejší účinky, že bychom měli takové ty zablokované emoce, do třeba i antidepresiva, třeba jako zablokované emoce, neumí se už ani smát, ani tato je úplně úžasná, nemá vůbec tyhle účinky. Já ji prostě patří k takovým královnám tohoto období, tahle bylinka je královna tohoto období. A my nicméně ještě tady máte nádhernou kytici ze současně kvetoucích rostlin. Vidím tady sléz siřišťový, svízel siřišťový, vidím tady žebříček, tady peliněk, černobíl, hadinec, že ano, jo? Ano, hadinec je tady i peliněk pravý a toto je všecko z luk. A brutnák. A brutnák lékařský. A jenom vám chci ukázat takovou zajímavou věc. No. Tak tady, toto je normálně z luk, jo, to není nic šlechtěného. Takový růžový a tento bílý, jo, takže podívejte se, dva rozdílné žebříčky. A říká se, že čím víc růžový, tím má silnější účinky, ale ale to je úžasný, já jsem teda na loukách ještě růžový neviděla. Je a úplně na vás takhle volá. Já jsem šla úplně volal, prostě nádherná ta růžová barva se vnímá. Žebříček se používá, žebříček. Na co? Žebříček je širokospektrální bylina a myslím si, že má mnoha účinků od vlastně takových jako protizánětlivých například, jakože se může vlastně užívat ve směsích čajina, když chceme jako i prevenci, aby jsme nebyli nemocní a netrpěli nějakými záněty. Mm-hmm. Pak je skvělá zažívací bylinka na takové ty tlecí procesy, kdy prostě jsme nějak přehnali a jíme hodně třeba masa, všechno možná kombinujeme. Teď jsou tam ty tlecí procesy, nafukujou se ty bříška. Takže tohle je úplně skvělý. Takový řebříčkový likér se třeba dělá i na zažívání. Potom je i mírně analgetická, protože třeba moje maminka, to je úplně moje setkání s bylinkou, mi vařila spolu s kontryhelem při první menstruaci, kdy jsem z toho byla docela, jsem vyrostla, já jsem 70. ročník, takže těžký socialismus, já jsem se strašně bála, že to někde dostanu třeba ve škole a podobně, že se mě neměla nebyla ta osvěta taková. A tak maminka, to byl, já jsem ze 3 dětí a mám 2 bratry, jo, takže to byl takový krásný čas, že ta mamka si se mnou ten čaj s kontryhelem a s řebříčkem uvařila a mě se srovnal cyklus a vlastně neměla jsem ty křeče, protože i ten kontryhel je analgetický a vlastně i mírně toto, i mírně ten žebříček, on umí krásně srovnávat menstruační cyklus. Takže vidíte, že to je zároveň ženská bylinka, zároveň protizánětlivá, zároveň skvělá pro to trávení, že nám napomáhá a taky protikrvácivá, staví krvácení, dělá se z ní takový prášek na rozbité kolena, sesypal a tak dále. Takže je to taková širokospektrální, ale mám ji ráda jako nebo měla by se aj užívat ve směsi bylinek, třeba v čaji, taková silnější. A můžeme zmínit můj velice oblíbený peliněk černobíl a peliněk pravý, Artemisia vulgaris. Na co ho používáte? No, taky se ho lidi hodně bojí a neměl by se, může být na něho v dnešní době při spousty alergií, na něho někdo může být i alergický na tu látku, na ten tujon, který vlastně obsahuje. A já ho spíš mám ráda právě k takovým těm rituálům, jestli by se dalo říci, protože tak, jak je třezalka, vlastně bylina svatého Jána, tak tenhle ten peliněk černobyl, o něm se říká, že je to pás svatého Jána. Že je to pás a hrozně jako mám ráda ty názvy, že Černobyl, takže proč pálina Černobyl, proč se jako peliněk Černobyl, proč se tak nazývá, že má černou lodyhu. Je vlastně zelený lístek, ale bílý ze spodu. A třeba taky je dobrý na to zažívání, ale tak stačí jenom jeden lístek do nějakého nálevu. A dělá se i taková věc, že třeba se dá do pusy, normálně lístek, já to tady nebudu předvádět, rozžvíká se, když vám je opravdu těžko od žaludku, rozžvíká se a pak se vyplivne a má se říct nějaký ten urje, jako má se říct něco, to zlé ze mě pryč a vyplivnout to, ale tam fakt cítíte, jak ty enzymy v těch slinách, jak se nabourávají a jak to pěkně a pak se vám pěkně uleví, odříhne, takže na to je to fakt dobré. Řeknu vám tajemství, v autě máme termosku a v té termosce máme peliňkový čaj, protože jsme si slavnostně dneska upekli kuře. A je vám těžko. A to
kuře asi nebylo úplně, úplně krásné, tak jsme si uvařili, ale ne černobíl, máme klasický pelinek, ale nemám ho čistý, mám ho smíchaný. No, je to a máme určitě termosčičku s pelinkovým čajem a děkujeme velice moc, protože opravdu, jak jste říkala, že to je úplně uladí cítit, je. Jak to rozpouští všechny ty ošklivosti. Je to tak. My máme tady ten černobíl, tady je teda pravý a ještě mám pelinek estragon v zahradě. A ten, to je spíš kulinární. To je takové do octu, si to nakládám, jenom když jsou třeba nějaké zálivky, je to spíš, ano, je to, pochází to hodně z francouzské kuchyně, vlastně to používání. A můžeme zmínit ještě brutnák, protože abych se vám přiznala, vím, že to je brutnák, ale úplně nemám povědomí, co s ním. No brutnák, to je taková bylinka našich babiček, měli to v každé zahradě. Oni používali i ty listy, listy, jako když zavařovali třeba okurky, tak se to tam dávalo. A je to čeleď brutnákovitá, to poznáte, hadinec, vidíte, jak je stejný, stejně chlupatý, nepříjemný brutnák. To potom je kostival, patří taky do té stejné čeledě. A pilát lékařský, ten mám tam před zahrádce za plotem. Takže to je jedna čeleď brutnákovitá a mě se strašně líbí, jako poznávat to i podle těch čeledí, protože vám to napoví ty poznávací znaky botanické. No a brutnák, představte si, že on má kyselinu gamma-linolenovou, jako daleko víc, mnohem víckrát, snad i 20krát násobnější, teď nevím, jestli ne-li 200krát, abych tam nepřidala nebo neubrala nulu, ale řekneme, daleko víc násobnější než třeba pupálka, která je výborná, ta vlastně GMA, že jo, ten její olej. A takže je skvělý jednak na pleť, jako řeší různé, ale je to, jako mluvíme o semínku samozřejmě, semínko, kdyby se vylisovalo, jo, ale listy se taky dají používat v nálevu, na obklady, na různé exémy, trudovatou pleť, nějaké prostě, když máme něco, co chceme vylepšit na pleti, tak v nějakých nálevech a obkladech. A ten brutnák lékařský, on má taky vlastně, seká tady někdo zahradu, snad to nevadí. Jedno. No, teď jsem jsme si to tak, teď jsem si to tak uvědomila. To neřešte, no a ten brutnák je taky skvělý i třeba pro starší lidi po rekonvalescenci při nějakých nemocech, jakože že jakoby posiluje, že má takové posilující, že posiluje srdíčko, posiluje mozek, takže dává to jakoby ve směsi klidně, ne samotný, on tak nějak moc nechutná, ale zas nějaké směsi příjemných bylinek, které máme rádi, třeba bych tam klidně k tomu dala maliník a trochu meduňky, aby to i sklidnilo a aby to, takže taky je takový, a mě se tady sám vysemeňuje úplně, protože to je jednoletá bylinka, ale mám tam úplně louku v zadní zahradě. No. A medonosný, hodně pro včeličky, výborný protože pro včeličky. Je potřeba podporovat včeličky. Já si tady s dovolením takhle natáhnu. Ano. Říkala jsem, že jste autorka několika knížek, velice přínosných knížek, samozřejmě, které se týkají bylinek, předpokládám, a různých. Takže v prvé řadě tady máme bylinkovou terapii, léčivé elixíry pro zdraví a krásu. To je vaše prvotina, tohleto? První je úplně bylinkář. Aha. A hned za rok, no to zrovna nás stihl covid nějak totiž. Takže já jsem měla takovou svou, že jsem seděla a psala, nemusela jsem. Takže prvotina bylinkář. Úžasnýma ilustracema. Nádhernýma. Paní Anety. Aneta Františka Holasová. No. Kde vlastně jsem se velice pozastavila nad úžasnýma kresbama jednak a druhák nad velmi precizním zpracováním jednotlivých bylinek. Ona ta knížka vlastně vznikla na základě toho, že chtěli jsme děti více přivést jako spolu, protože to není, ona vypadá jako, že je pro děti, ale to je pro celou rodinu, ne, protože se tam vyrábí tinktury, škvaří se v sádle a to děti jaksi sami nemohou dělat, takže se přizve právě ta maminka, jim to čte, nebo babička, nebo tetička a spolu můžou prostě vytvořit různé odměsíčkové masti, nebo dubových kapek, nebo kostivalovou mast, měsíčkovou mast a tak dále. A je to vlastně, že jsou tam dvě děvčátka, které to všechno jako učí babička a spolu to vyrábějí. No. Pak tady máme tajemství staré zahrady, opět vaše spolupráce s paní Anetou Františkou Holasovou. To je
také něco podobného, ano, jako ten bylinář. A je to bez v duchu, je to vlastně jako volné pokračování, ale tam zase rodina zdědí zahradu po tetě Alžbětě, dostanou klíč a prostě maminka s tatínkem ta začnou hospodařit a objeví, ta dcera Eliška objeví starý deník ve skleníku a tam budou různé recepty a návody, takže vlastně to se promítá příběh do receptu a návodu a oni to zkouší a tvoří a začíná se všechno od semínka, jak zasadit semínko, jak ho třeba efektivně namořit, aniž bychom používali chemii. Takže pomocí přesličky, takže přicházejí na ty staré recepty, to, co ti naši předci vlastně, že sadili na Marka a na Josefa, určité věci, jak pozbudit semínka třeba i svými slinami v puse, takže jsou tam takové ty nápady, jak založit kompost, jak všechno využít to, co takže roste v zahradě. Nejenom pro děti prospěšné, ale i pro jejich rodiče. Je to pro celou rodinu, řekla bych. Výborně. Tak a tady máme třetí, to je ta bylinková terapie, kterou jsem už tady jako ukazovala jako první. A tady mě zase fascinovalo, jestli teda to je ono. Ano. Že tady každé to roční období je zasvěcené jak jinak, každé jako to období je zasvěcené slovanské bohyni. A začínáme podzimem, kdy vládne mokoš. Ano, nezačínám třeba u knížek, většinou se začíná jarem, tady u těch bylinkových, ale tady jsem to udělala úplně jinak, protože jsem chtěla jakoby ten návrat ke kořenům a vlastně na podzim jsou zdrojem, vracíme se zase do země. Do země, stahujeme se. Ano, síla jde zpátky ke kořenům, takže jsou tam různé kořeny, pak přijde tady morana, je krásně namalovaná mlím, a s tím, ano, takže využíváme a i v zimě bylinkářky nespí a můžou hledat třeba dřevokazné houby, jmelí, anebo i nějaké mechy, třeba mechorosty pod sněhem. Přesně. No a pak je jaro, tady byste měla mít krásnou vesnu. Vesničku. Je to počkejte, i tím, počkejte, ta bude úplně barevně, někde barevně. Modře. Ta začíná, myslím, modře. Počkejte. Ta vesna je taky taková krásná, šťavnatá, břízivá u sebe. Je to tak. Ano, je nádherná. To tak. Takže přivítá nás vesna a ta nás přivede ke kůře, pupenům, to, co začíná jarní míza. Březový pupen. A všecko tam vlastně jsou různé recepty, pupen. Tak aby to ty ženy mohly zvládnout v domácím prostředí, nemuseli by být žádné úplně zručné bylinkářky. No a pak je živa. Taky živa léto, to je ty klasy a vlčimáky. Tak to je pro mě projde nám to jako top. Dala jsem tam i trošku těch tradic, jsou tam i ty svatojánské postýlky, takže tam je období slunovratu. Úžasný. Takže přátelé, kdo se chce vzdělat v rámci bylinek, samozřejmě rituálů i slovanských bohyň, nezapomeňte si pořídit bylinkovou terapii od naší dnešní milé průvodkyni bylinným světem Moniky Čechové-Golasovské. Ale prosím pěkně, ještě nekončíme. Vyšla i ve slovenštině, kdyby Krása. Nekončíme. Vy jste si přinesla nám ukázat, nechci moc šahat, tak takhle za provázek, takzvaný svatojánský škapulíř. Ano. A ten nám obsahuje co? Devatero bylin, ano. Svatojánský škapulíř, tak to by si měla každá správná bylinkářka, která by chtěla být ochráněna těch mocí těch bylinek, které nám kvetou, vyrobit. Je to úplně jednoduchá záležitost. Vezme se vlastně nějaký plátěný čtvereček, ten čtvereček zobrazuje ty jeho rohy 4 roční období, zase jsme u toho kola roku. A vlastně do jeho středu se vloží bylinky, které potká po cestě, když se vydá na louku. Nesmí se, jedno pravidlo je, nesmí se vracet zpátky a vracet se pro bylinku za sebe. To znamená, jdu a vidím třeba nějaký krásný, třeba růžový sléz, tak jsem řekl, ten jsem měla, ale už neměla. Už je za. Dívat se jenom dopředu a to znamená, když jsme se tak bavili s ženama, co to znamená sama, protože já hodně jako čerpám z těch tradic našich předků, z té regionalistiky, třeba od nás, toho Slezska, hned za kopcem, jsou Horné Kysuce, to je Slovensko, takže je to tam takové úplně, jako tam se dá fakt odkaď jako čerpat, co tam tvořili. A tak vlastně to asi znamená, že jako v životě se nemáme vracet zpátky. Máme hledět spíše dopředu, nebo v té přítomnosti, že to vememe tu
vstoupit dvakrát do stejné řeky. Takže to jsme si tak jako vyredukovali, úplně jsem nevěděla, proč se to tak děje. Takže potkáme devatero bylin, zase je to podle oblastí, kde kdo žije, neměla by tam chybět teda Přezalka a Černobyl, protože to je ten pás svatého Jána, a jinak si tam můžou dát to, co se jim prostě líbí. Vůbec to, může to být i klidně i jedovatá bylinka, může to být i nějaký náprstník, když se jim líbí. Tam vůbec nejde o to, co je jedovaté nebo léčivé. Co je za volá. Přesně tak. A to je jako zpátky to napojení se, co je za volá. Nehledat tam zas nějaké rozumy, dogmata, prostě zkusit otevřít srdce a tu mysl. A tak jste řekla krásně, co je za volá. Takže devatero kvíti dají do toho středu a pak to krásně zavážou, ty rožečky dají k sobě, uzavřou ten rok. A mělo by se udělat ještě, tady vidíte, 7 uzlíků, to je 9 a 7, magické číslo 7, a říkat si tam těch 7 uzlíků nějaké prosperné přání. Hesla. Nemělo by tam být nic v negaci, ale říct třeba, nevím, láska, zdraví, víra, hojnost, síla, nevím, to co každého napadne. A ten škapulíř je taková záležitost, že vlastně vy ho máte celý rok a on nazbírá nebo chrání vás ty bylinky před tou negací, které by vás mohly během toho roku potkat. Je to taková, i když to svazujete, tak si tak máte u je toho to rituál, trochu. Je to rituál v klidu, diskuze. Přesně, jako udělat si takové nějaké klidný čas na to. A pak ho máte na místě, kde třeba, dejme tomu v pracovně nebo v autě někde, když třeba to, co vám víc jako nějak přitahuje stres, nebo aby se byli ochráněni někdo pod polštářem, aby neměl nějaké těžké sny, anebo ho nosíte při sobě třeba v kabelce, kterou jo, vůbec o tom nikdo nemusí vědět. No a za rok, přesně o tom čase toho slunovratu nebo svatého Jána, vy si vyrobíte nejdříve nový. Vyrobit nový, jo, a potom ten starý spálit. Ano, poděkovat mu. Samozřejmě. A hodit pak do ohně a říct to, co spalují, toho se zbavují, a ještě já mu vždycky ještě děkuji, no, vlastně samozřejmě, za to, že chránil. No. A je to takové krásné, jsou to staré zvyky, není to nic, co bych vymyslela, je to dávno vymyšleno. Představte si zajímavou věc, jestli takhle můžu říct. Určitě, že jako cestuju. A byli jsme loni v New Orleans, kde vlastně v New Orleans je ovlivněné, tam se vlastně přiváželi ti afričtí otroci. A vlastně tam se uznává velmi ten kult vůdů, ale to je jejich náboženství. To byly byliny, že jo, ti Afričané ty si to přivezli. A byla jsem v tom muzeu vůdů a toho. A představte si, že všude měli tyhle ty škapulíře. A jak je možné, že prostě je to úplně přes moře, někde daleko, a dělali to samé, a dokonce i barva měla svůj význam. To jsem, no. Takže jako ono všecko je nějak propojeno, i když tahali je to daleko. Všichni tahali z jednoho zdroje. No právě. No mě to úplně jako, já jsem z toho byla úplně uchvácená, že vlastně se to dělo taky, že se to tam dělo taky a děje se to taky. Nebyl Google, nebyl ani telefon. Nebylo nic, jak se to dozvěděli, ani možná ještě ty knihy, protože jsem tam byla v takovém i muzeum první lékárny, takže tam vlastně i představte si, dokonce ti lékárníci míchali třeba nápoj číslo 1, nápoj číslo 2, nápoj číslo 9, a bylo to z těch vůdů bylinek, ale nemohli to těm, už věřili v té farmacii, nemohli to říct, ale čerpali z těch starých bylinkových praktik od těch bylinkářek, těch afrických. No mě to hrozně zajímá, proto když cestuju, tak všude jdu a pídím se po tady těch starých, jako ta etnobotanika a etnologie jejich, která prostě toho místa, mě to hrozně jako tahá a zajímá. No. Kromě toho, že píšete úžasné knihy, pořádáte tady ve svém království bylinném také workshopy, které se zaměřují také na kolo roku, co v určité svátky sbírat, co v určité svátky, jaké rituály dělat. Jaký je zájem pro vaše workshopy? No, já jsem strašně šťastná a naplněná, protože mi tady chodí nádherní lidé. Opravdu tady chodí krásní lidi, kteří nepřitáhne ty bylinky, nepřitáhne toho, koho to nezajímá. A já jsem vlastně 20 let, vlastně, když si na to vzpomenu hned po mateřské, měla svoje jako kamenné obchody, prodejny. A poslední byl vlastně
před covidem asi 4 roky v Praze. Já jsem, i když jsem z Moravy, tak jsme tam nějakou dobu byli 4 roky. Měla jsem tam kamennou prodejnu, bylinky, jmenovala se to stejně jako ta knížka Bylinková terapie, tak se jmenuje i vlastně celý ten můj, i ta škola tradičního bylinkaření. A míchala jsem bylinky na míru a tak dále, prodávala, nemůžete prodávat svoje věci, podle legislativy musíte nakupovat to, co je dané. A měla jsem tam, a vlastně tam jsem workshopy a bylinkové ty kurzy a přespávání na chalupách, na Slovensku, na Kysucách, u nás na Moravě, to už jsem dělala před 15 lety. Myslím si, že jsem byla i první, která vlastně začala něco takového jako dělat, fakt to bylo, začalo to úplně tak jednoduše. Ten bylinkový boom se mi zdá, že je až teprve teď, úplně takový, teď se mi zdá, že všichni dělají bylinky a je to zase na jedné straně pěkné, že ty mladé lidi to přitáhne, jo? Za nás to vlastně ti komunisti to trochu potřeli, to jako, takže to nebylo, věřilo se všechno v bílý plášť a zapomnělo se na spoustu věcí, bylo pár bylinkářů, ke kterým se chodilo po tajmu, nevím, jestli se na to vzpomínáte. Určitě. Ani nebyly moc léčitele, těch knížek, nebylo knížek, moje mamka měla doma tajně, takové od pana Vojnára, takové psané na stroji, takové brožované nějaké spisky. No a vlastně teď je to boom a teď všichni dělají bylinky, ono je to jako hezké, protože je to zpátky takový návrat, jo, co si budeme povídat. Jenom je důležité opravdu mít na paměti, že určitě takové zásady opravdu sbírej jenom tolik, kolik potřebuješ, jo, protože to někdo faktor ve hromadí, tohle se mně nelíbí a jako spíš učím, jak té přírodě i pomáhat, nejenže, protože když my do sebe dáváme ty byliny, protože mě je třeba 51 let, já jsem šťastná žena, protože nejím žádné léky, opravdu jsem šťastná žena a to je pro mě důkaz toho, že to, co žiju, že to prostě funguje. Není to jenom samozřejmě o bylinkách, je to i tady to prostředí je nádherné. Žiju tady vlastně skoro za 100 dolů už u lesa, mám hodného muže, mám skvělé dcery, mám úžasnou rodinu. Tohle všecko, ta celá ta harmonie, jako žít v harmonii a najít ten balanc je vlastně důležité pro to vaše zdraví. Není to jenom o bylinkách, je to i ten spánek, to jídlo, lidi, kolem, které se kolem... Obklopujete, jako, čím se obklopujete. Všechno, jo, to je takový celý balíček. No a ty lidi, kteří přišli tady, já jsem vlastně zapomněla říct, že když začal covid, tak jsme prodejnu zavřela. Jsem po 20 letech vlastně neměla už žádnou prodejnu a manžel mi říkal, no tak si prostě tady v tom chlévě, který tady máme chlívek, uděláš dílnu a budou a prostě ty lidi pozveš tady. A vůbec jsem netu, já říkám, tyjo, komu se bude chtít? Bude jako, chtít. No a to byste právě, to je ta vaše otázka, tady to má Genius, to místo má Genius Loci, je tady HKO, jsou tady krásné místa, takové nedotčené, oni ty lesy nějak... A což jsem jako ráda, nečistí, když spadne kmen, nechají ho tak, pak tam můžou být ty dřevokazné houby a různé mechorosty a různé jiné, prostě všechno to tam tlí. A tak to má být, jako ten nepořádek, neříkám nepořádek jako v podobě plastu a samozřejmě, to, co nechávají ten přirozený lidi. Přirozený nepořádek, takový a to je ten právě prales, ono, ten přesně prales. Tak. No a to je ono. Takže zájem je a mám jako obrovskou radost, že to tak je a chodí mi tu úžasní lidé a vlastně chodí i na ty víkendy, kde spí na takovém statku nedaleko a my jenom vlastně od rána do večera bylinkaříme a děláme to tak, jak jste to řekla. Kole roku, oni se mi vždycky ptají, co budeme dělat, ale ono to je to, co nám ta příroda nabídne. Takže začínáme pupenama, časně z jaro ty pupeny, to je ta gemoterapie, pak kůra, co nám nabízejí stromu kůru, nebo nejdříve kůru, pak pupeny, míza ze stromu, ale všechno opatrně, žádné navrtávání kmenu, nic takového neexistuje. Jako, s úctou k tomu, vůbec tohle stromu, zásadně učit právě k tomu, aby to tady pořád rostlo, protože když se o to budeme hezky starat a ty bylinky, já věřím, že tady jsou pro nás, jako to tady pro nás je, proto to tady vyrostlo, ale když se, oni se bez nás obejdou, ale my bez nich ne, takže když se o ně nebudeme hezky starat a nebudeme to té přírodě vracet, tak vlastně třeba to tady nebude, jo? Což věřím, že se ty lidi jako snaží, že opravdu mi tady chodí hezci lidi, kteří se o to snaží. No a k tomu neužívání léku, to vám ještě chci říct, jako je to štěstí, já si to jako opravdu vážím, někdo je opravdu nemocný a nejde to bez léku. Když vlastně my ty bylinky jíme a popijeme i jako prevenci, u mě nenajdete normální čaj kupovaný, všecko mám jako z bylinek složené, tak vlastně i správně vylučujeme do té půdy. Takže vím, že já do té půdy nevracím žádné antibiotika, antidepresiva, antikoncepci, že vlastně jako jsem čistá, já to tak špatně možná vysvětluju, ne, ale... Ne, vysvětlete to úplně pro mě naprosto srozumitelně. Že to vlastně dává jako smysl, že nezamořuju dále tu přírodu tady tímhletím, nekontaminuju, protože
ta voda je, jsem slyšela třeba jeden podcast, kde říká, že je šílená a to se nedá prostě dát pryč, třeba ty antibiotika, antidepresiva. Bohužel lidstvo je líné, řekněme si to takhle, nebudu to říkat angro, a pro ně je daleko lepší takhle vzít tu pilulku, spolknout a zapít, než jít na louku, ujít x kilometrů a natrhat si hrst bylinek. Ale to je každýho problém. Je to tak, no. Mám pro vás poslední dotaz. Přemýšlela jsem nad tím a říkám, no tak koho jiného se zeptat, než průvodkyni světem bylin. My tady máme vlastně teďka, máme to několik let, byť už se bojuje za to, aby se to zrušilo, takzvaný letní čas. Jo. A mě by zajímalo, když se říká o svatém Jánu, což už teda máme po, ale ať víme na příští rok, běžte o polednách na louku, skliďte nebo natrhejte tolik a tolik. Jak byste to řešila vy? Šla byste ve 12 přírodního času, anebo byste šla ve 12 letního času? Já vůbec tady tou otázkou se teda nezaobírám. Já to vůbec takhle nemám, jakože bych se dívala, kolik je. Prostě vidím, jak je, cítím to, jak je venku. A já prostě jdu, že já jsem v té přírodě žiju, takže já vůbec to nemám jako spojené, já to tak s hodinama nemám, já prostě vím, ano, my víme, že třezalka by se měla za plného slunce, že tam je nejvíc, nebo některé bylinky, které mají silice, máta, nebo medunka, nebo růže, protože oni úplně jinak, pak je nabitá těma silice, takže ale to vidíte, se podíváte na nebe, můžete se projít bosa tady po trávě, cítíte, jak je prostě, jak je to, jak to je, jak je teplo, jak je to krásné. Tak jdete, vůbec tak hurá, to úplně tak takhle to nemám. No, takhle takže to intuice. Jo, ne, vůbec nemám, nežiju úplně těma dogmatama, teď se to musí teď a jinak se jinak, je to špatně. My už tam dáme do tohoto špatně, že je něco špatně, to jak ty lidi uvažujou, nejdu sbírat, tady to na to třeba můžou zvířátka dát pouštět svojí. No ale takhle prostě já totiž byliny nemiju, tak já tak vůbec neuvažuju. Ne. Ani o těch klíšťatech, teď mi paní volala, vůbec to nemyslím špatně, já je chápu. Tak my přijdeme v sobotu k vám na ten workshop, máte něco na ty klíšťata nebo si má? A já říkám, tyjo, vůbec o tom neuvažuju, jo, ale já vím, že mají ty strachy. Já říkám, nic mi nenoste, ono to má ty etelátky a to je prostě, to je hrůza, strašné hrůza, do přírody. Ano. Já mám v octu jablečném vždycky naložené právě třeba ten pelíněk, vratič a citron, co odkrájuju, co nevyhazuju. A to budeme nosit sebou a intenzivně, ono to tak nepo, ale pořád jako, a je to ekologické, jako daleko víc ekologické, no než diskuze, vůbec bez diskuze. Takže lidi mají ty strachy a strašně si to dávají do hlavy. Možná někdy je fakt žít v takovém lehkém bytí, trochu dát do tohoto flow a nepřemýšlet o tom. I když věřím, že někdo, kdo v té rodině měl tu encefalitidu, jo, to musí být jako, je to těžká nemoc. Je to těžká nemoc. Mnohdy s následkama. Ale jako je to fakt, že, jak se říká, kdo se bojí, nesmí do lesa. Vážení přátelé, dnešním velice inspirativním hostem jsem strašně nabitá. Já doufám, že vy budete přes obrazovku počítačů, tabletů a telefonu nabiti. Dnešním naším milým hostem byla průvodkyně bylinným světem, milovnice matky přírody, milovnice kola roku, paní Monika Čechová-Golasovská. Paní Moniko, já vám moc krát děkuju, ať se vám daří a jsem strašně ráda, že jsem vás mohla osobně poznat. Já vám taky moc děkuju a bylo to moc příjemné, strašně rychle to uteklo. Děkuju vám. Mějte se krásně. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Matildo. Jiný pohled na Rádio Patriot. V úterý předpolednem na Rádio Patriot. www.radiopatriot.cz